Z radostivé stáje kvarty Zámecký Vrch byla odstartována. Nejlépe odstartoval Flecker s žokem Rostislav Benčem, který bude jako první vykonávat francouzský skok. Na druhém místě Tixian, v této fázi do svůj práce postaví dále Modrava, spolu s ním popředí i Sicilian. Jestli v tuto chvíli točí na pravou ruku, půjde skoky na diagonálu, kde čeká vodní příkop. Flicker, Tixian, Sicilian, Modrava, dále potom Little Chain, Šehre záda, přitom ještě Kariho, pohle to zavírá Golovky Vazy, oni mají za svou první překážku na diagonále. Vodní příkop v tuto chvíli překonali překážku číslo 10, což je živý plot s odskokem. Anglický skok, to bude další překážka. Flicker s náskokem zhruba 4 délek před Kristianem o další 2,5, na celé 3 délky potom dvojice Karilo a Golovky Vazy, naopak Kaličiči. Padá na poslední pozici, koně se představí na tribunním skoku, Flicker jako první, za ním Tixian, následuje Gold, Ivaziv a Karilo, to je vedoucí čtyřčlenná skupinka a tu druhou čtyřčlennou skupinku tvoří Sicilian, Modrava, Šehrezáda a Little Chain. Francouzský skok tentokrát v opačném směru, než v úvodu tohoto dostihu. Následovat bude Bullfinch, Flicker, Tixian, Karilo a Gold Ivaziv. To je vedoucí čtveřice, za kterou s odstupem možná 5 délek následuje Modrava, Sicilian, Šehrezáda, Little Jane, pole uzavírá se ztrátou na své 3 soupeře zhruba 4, možná více než 5 délek už v tuto chvíli. Naopak trojice Modrava, Sicilian a Šehrezáda se snaží zrychlit a dotáhnout na vedoucí čtyřčlennou skupinku, kterou vede Flicker, za ním Tixian, Karilo a Gold Ivaziv. Koně překonali živý plot u Tuřan. Po druhé v tomto dostihu čeká anglický skok a půjdou ještě jeden celý okruh. Flicker, Tixian, Gold Ivaziv, Karilo, Šehrezáda. Dále potom následuje Modrava, Sicilian a s osupem Little Jane. Koně jdou do závěrečného okruhu. Ještě jednou tribunní skok v tomto dostihu. Flicker jako první, za ním dvojice Tixian a Gold Ivaziv. Karilo čtvrtý na 5. místě Šehrezáda, která se dotáhla na tu vedoucí skupinku. Modrava ztrácí zhruba 3-4 délky. Opět délek zpět Sicilian, Little Jane stále na poslední pozici. Naposledy v tomto dostihu koně překonávají francouzský skok, čeká je ještě trojice překážek, konkrétně Bullfinch, živý plot u Tuřan a anglický skok. Ještě tedy 3/4 okruhu do cíle, Flicker od startu ve vedení, ztrácejí nám Sicilian a Little Jane, zatímco ta vedoucí skupinka mírně zrychluje, Flicker stále na první pozici, Tixian na druhém místě, Karilo třetí. Dále Šehrezáda, která se posunula již na 4. pozici, Gold Ivaziv a Modrava na dalších 2 pozicích. Blíží se nám pomalu závěrečná fáze dnešního 5. dostihu. Flicker stále na první pozici, Karilo v tuto chvíli na 2. místě. Tixian 3., 4. Šehrezáda, která se dotahuje na úroveň 3. koně. A anglický skok, to je poslední steeplechase překážka v tomto dostihu a koně nám za malý okamžik zaměří do prostoru cílové rovinky. Flicker od startu ve vedení, Karilo na 2. místě. Šehrezáda má pěkný progres zvnějšku. Dále Tixian, Gold Ivaziv a koně máme v prostoru cílové rovinky a Flicker start cíl, že bychom viděli takovéto vítězství. Flicker, Tixian ještě útočí. Flicker první, Tixian na 2. místě, 3. Karilo, na 4. pozici Šehrezáda, na 5. místě Gold Ivaziv. Proti výsledku dosti byl podán protest ex offo.